Zateplení stropu je nejekonomičtější způsob zateplení, hodnotíme-li poměr cena, náklady, návratnost. Tento fakt se týká všech vytápěných objektů, nejenom rodinných domů a bytových domů, ale i průmyslových nebo zemědělských budov a mnoha dalších objektů. Ideálním řešením pro zateplení stropů je technologie foukané minerální izolace. A to jak pro stropy s dutinou, jako jsou trámové stropy, tak i pro stropy bez dutiny, jako jsou například betonové, hurdiskové stropy a další. Jak tepelně zaizolovat strop domu, který nemá dutinu a je třeba zachovat přístup ke všem konstrukčním prvkům na půdě? Nechte se inspirovat distančním podlahovým systémem od společnosti Machstav. Podlahový systém dokonale skloubí výhody jednoduché stavebnice, kterou bez potíží sestaví každý snadno a rychle, s výhodami foukané minerální izolace. Je to rychlá a bezodpadová technologie s minimem možných tepelných mostů. Distanční podlahový systém od Machstavu je chráněn průmyslovým vzorem a svou konstrukční nápaditostí zaručuje rychlou a snadnou montáž základního roštu a zároveň minimálně narušuje souvislou izolační vrstvu foukané minerální izolace. Základním stavebním prvkem jsou dřevěné napenetrované součásti, které se skládají přímo na půdě. Podívejme se na konkrétní realizaci foukané minerální izolace s montáží nové pochůzí podlahy. Přístup do půdního prostoru je klasickým schodištěm. Proto si vlastníci půdy přáli zachovat plnou pochůznost i po zateplení. Půdní prostory bývají členité s mnoha konstrukčními prvky, které prostupují do prostoru půdy, jako jsou komíny, odvětrání zbytů, dřevěné konstrukce krovů a podobně. V takto členitém prostředí vynikne výhoda stavebnicového podlahového systému od Machstavu. Velmi rychle je připraven základní rošt v celé ploše půdy pro foukání minerální izolací. Po zafoukání roštu minerální izolací nezbývá nic jiného, než opět velmi rychle celou plochu zaklopit OSB deskami. Je velmi důležité nezapomenout na odvětrání celé podlahové konstrukce. Výpočet bilance vodních par v průběhu roku napoví, zda je vhodné použít parotěsnou folii pod izolační vrstvu, zajistit odvětrání celé skladby a podobně. Distanční podlahový systém, včetně foukané tepelné izolace od Machstavu, splňuje ty nejnáročnější požadavky jak na kvalitu zateplení, tak na kvalitu nové podlahy. Tepelná izolace splňuje všechny požadavky kladené normou ČSN EN 14064-2 pro foukané minerální izolace. Investorům sníží zásadním způsobem náklady zatopení a tento typ nového podlahového systému splňuje statické normové zatížení pro vybudování například bytů, kanceláří, restaurací, veřejných administrativních budov a mnoha dalších možností využití. A v neposlední řadě půda dostala úplně jiný vzhled.